tě tady vítám. Dobrý den. A dneska budu s Marií se bavit o její práci, hlavně o práci, kterou dělá v současnosti. Takže Marie, mohla by si teďka doplnit a říct nám, co vlastně teďka momentálně tvůj největší zájem, tvoje práce a to, čím se vlastně zabýváš? Včera jsem končila poslední týden rezidenci projekt Icarus. To je projekt, který je vymyšlený, aby dvě skupiny mládeží ze Slovensku a z Česku, z Prahy a z Nitry, byly na místo vlastně dramaturga a zároveň performují. Vlastně oni se vybrali choreograf, člen týmy, tématu představení, sledují celý tvůrčího proces a performují. To je poprvé pro mě, že pracuju takhle, a takže jsem choreografka projektu a scenografka, ale vlastně pracujeme spolu s tanečníkem Jaroviňarský, který tam tanší s naší skupiní mládeží, a s hudebníkem Václav Kalivoda, který hraje na trombon, ale taky je hodně zapojený v tvůrčího proces a v práci s tý skupině. Teďka vlastně se dostávám k další tvoje, k tvému dílu Mutace, vlastně, která měla mít premiéru během covidu, zatím měla jenom online premiéru. Mohla by si říct, co tě vlastně zase jako vedlo k tomu, že tam pracuješ úplně jinak s tím materiálem a vlastně i s tělem? Mutation, který bude mít premiéru v říjnu, 11. října v divadle Ponec, bude úplně jiný způsob, jak pracovat s objektami. Normálně nebo normálně v té představení předtím a i u Icaru stejně pracuju s geometrickými prvky, které vlastně jsou objekty, ale vůbec ne objekty z každého denní života. To jsou, jak si říká, desky nebo pravý úhel dřevěný velký, nebo teď u Icaru jenom barevní tyče. Ale u Mutation to je úplně jiný, protože jsem se zabývala mnohem víc organický typ objektu nebo tvaru. Vlastně jsme vzali od Lidky Sabiny Bočkovy těla, která je tanečnice projekt Mutation. Normálně od Lidky se dělají, aby pak jsme nalívali pozitivní tvar, ale my pracujeme jenom s tu od Lidku, která je negativní tvar a který otočíme. A to je způsobem, jak ještě víc abstraktovat tělo. Ale mě to taky připomíná vlastně krunýř, nebo jak mají hmyzu, nevím, jak se to říká. Krovky. Tak jak naše témata byla právě mutation, mutace, mě inspirovalo nápad, že možná musíme začínat i svým vlastním já, sebe, a jak se zabývám ve tvorbě tělo, takže jsem myslela se svým tělem, první věc, který můžeme možná změnit, nebo pochopit jinak, nebo pracovat s tím ve společnosti jinak. Samozřejmě zároveň nepracuji vůbec s nějakým řečí, který by bylo narrativní, nebo spíš pohádkový, nebo tak, ale to je spíš vizuální svět a obrazový svět. Můžeš nám trochu ještě víc popsat, třeba buď na tomto svém díle nebo na jiném, jaká je ta tvoje tvorba a jak vlastně jako výtvarník ses dostala k té choreografii? Inspiruju si, hodně výtvarní umění, klasická malba, sochařství, a zajímám se vlastně gesto a polohy, který vlastně u malby a u sochařství jsou už vybraný, protože bude jenom jedna. A u nás v tance budou víc po sobě. A mám taky vystudovaný animovaný filmy, animace. A vlastně zastavený pohyb a návrat do pohybu nebo rozebraný pohyb je něco, který furt je se mnou, když pracuju
pro představení, který bude na jeviště taneční. A takže takhle studuju ty polohy, co mohly znamenat, jaký symbol nosí, a vytvořím taky obrazy vlastně, ale pohybový. A můj způsob, jak je komponovat, je hodně blízko toho, co popsal Dimitris Papaianou, že vlastně jak potom vstoupit do toho performativního prostředí a co je performance, od kdy začíná něco, který je stavění obrazy, tak něco, který se blíží třeba manipulační pohyb objektu, scenografický prvek, do opravdu ten obraz, který sama žije. A tam možná se blíží, co je možná klasický způsob, jak pochopit tanec nebo performance, s tím, že se odroluje nějaká situace nebo stane něco, nějaký pohybový řeč, který je víc psaný a symbolický a abstraktní možná. Tanečníci většinou začínají od sebe, většinou od těla, mají nějaký svůj styl, který vlastně pořád jako vidíme v těch představeních, který se sice nějak modifikuje a proměňuje, ale je to takový jakoby jejich podpis. Tebe tohle to tolik netrápí, protože jak jsi říkala, můžeš ty věci stavět úplně jinak, ale jak vlastně pracuješ s těma tanečníkama, jak jsou na to zvyklí, nebo jak je jako navádíš do těch svých představ, aby si dokázala to, co chceš? Tak myslím si, že první věc je o tom mluvit a pozvat do týmu nebo vybrat do týmu tanečník nebo tanečnice, který bude mít zájem o takový typ práce. Ta motivace musí být z obě strany, jinak ten tanečník nebude se cítit na svém správném místě. Takže vlastně je to důležité před tím, aby jsme se domluvili, že já mám takový background, zkušenosti, už jsem dělala takový a takový typ představení, a jestli oni jsou otevření na ten typ zkušenosti a typ tvorby, který nabízím já. To je první krok. I když začínáme s objektem a s obrazami, protože jim dám hodně referenci, takže už mají fyzický prvek v ruce nebo na tělo, protože občas jsou hodně těžký, a nějaký vizuální reference. Potom jdeme přes improvizace, dávám nějaký tématy a vyzkoušíme to. Ale vlastně ta fyzičnost je hned jako tady stejně. A ten typ choreografický řeč, ten typ pohybu, tak vznikne z té improvizace, z té referenci a tak. A pak vybírám a jsem docela přesná v tom, co se mi líbí, nelíbí, proč a jak budeme dál. A vlastně pak opravdu píšeme spolu choreografie. A ten výsledek je často psaná choreografie, vybíraný pohyb, ale ten tanečník pak má velký prostor, kde může nabídnout, kde může hledat v sobě, jak v daném prostoru s daným objektem, který musí řešit celou dobu, jak musí on jako interpret hledat fyzický, emoční způsoby, jak jít do té práce a vyjadřit se. Ty jsi spojovaná hodně s Českou republikou jako choreografka, vlastně dlouhodobě jsi spolupracovala taky se studiem Alta a jsi tady velmi jako známou tváří, ale teď vlastně jsi mluvila o tom, že rozjíždí ty zahraniční projekty, že jsi založila spolek ve Francii. Znamená to, že se chceš expandovat někam do zahraničí nebo případně vlastně změnit sídlo? Já mám velké štěstí, že jsem právě, jak to říkáš, hodně podpořená a cítím se tady doma úplně. Studio Alta mě dlouhodobě podporuje a teď divadlo Ponec a Tance Praha hodně taky podporují moje projekty nebo jsou koprodukcenty projekty. A to je obrovské štěstí a spolek těhle je kolektiv, který je pořád pestrý a který je pro mě domov.
a ten domov nechci opustit. Ale zároveň potřebuju se vrátit trošku do můj vlastní domov, který je Francie. A otevřít se trošku i názory na jiný typ jeviště. Otevřít se, jako potkávat nový umělců, protože myslím si, že tvorba zůstane živá, pokud nejsme jenom pořád v té komfortní zóně. I v Německu jsem vyhrála cenu stipendium Caroline Neuber Stipendium Scholarship. Takže v Lipsku v divadlo Loft mám podporu taky tento rok velkou. Takže pro mě to je skvělá příležitost, jak otevřít se na nový jeviště, na nový typ, jít se podívat, nejenom myslet na sebe a svou tvorbu, ale jít se zajímat, o co se děje jinde, jak na výtvarnou stranu, tak na taneční stranu. Ale neznamená to vůbec, že opustím Českou republiku. Takže nezavřu dveře, spíš otevřu víc dveří. Jakou máš vizi do budoucna, Marie? Mluvíš vlastně o tom, že by si ráda dělala dál nějaké projekty, což je asi samozřejmé, ale jak si myslíš, že se třeba, kam se bude možná ubírat ta tvoje tvorba? Vlastně během tu zastavení z té covidové krize jsem měla čas na přemýšlení a jsem si vlastně uvědomila, že co dělám je fakt, co chci dělat. Že mám velký štěstí, že ta práce mě hodně baví. Co bych chtěla je najít způsoby, jak u toho možná ne se vyčerpat tak moc, jak to je potřeba, když jsme malý spolek a furt musíme zároveň scenografie a choreografie a produkční otázky a všechno řešit zároveň. Tak to je, nechci úplně se vyčerpat, protože bych chtěla tvořit dlouho. Zároveň mám pocit, že moje tvorba bude tam, kde se rozhodnu dál být a zároveň, kde budou příležitosti. Ale hodně bych toužila dělat i větší projekty, jako pro více performerů. Ale ráda bych pokračovala, pokud budu pořád mít podporu, jak z granty, ze státu a tak dále, tak z divadla a z partnery různý zemí. Tak doufám, že budu pokračovat a že budu moct si vyzkoušet různý formáty. Tak přejeme Marie hodně štěstí a já se s diváky loučím a zase příště. Děkuji moc.